Ahoj děti, máme tady nový rok. A každý nový rok, vlastně každý nový den, je takovým krokem do neznáma. Nikdo z nás neví, co nás čeká, co bude zítra nebo za týden. A tak jsme si s Petrou říkali, že si zahrajeme takovou hádankovou hru. Jeden z nás bude malovat obrázek a ostatní budou hádat, co to je. Pojďme na to. Petra začíná. Jeden kopeček, druhý kopeček, třetí kopeček. Já vím, je to sluníčko. Uhádnul si, Vítku. A teď jdu malovat já. Kolečko, tečka a hotovo. Cože, to je všechno? No to je všechno, hádej, co to je. No to fakt nevím. Nevíš? Miminko u maminky v bříšku. Hele, Vítku, to teda, mohl si tomu malému nakreslit aspoň ručičky a nožičky? No to teda nemohl, ono je ještě hrozně malinkaté. Já ti to nakreslím tak hezky, že to poznáš hned. Páni, není to malá rostlinka? Uhádnu si, výborně. A teď zas kreslíš ty. Tak, Petro, teď to prostě musíš uhádnout. Teď se totiž fakt snažím. Svíčka to je, krásné to máš, Vítku. Jo. A poslední obrázek. To je jasné, to znám z nedělní školky, to je přece prázdný hrob. Ano, uhádnul si, Vítku. Poznali jste, děti, co jsme malovali? Máme pro vás ještě jednu hádanku. Všechny naše obrázky totiž mají něco společného. Víte, co to je? Kdybychom je měli pojmenovat jedním slovem, bylo by to asi slovo naděje. Naděje, že když odejde noc, přijde nové ráno, že zítra zase vyjde slunko. Naděje, že se narodí malé miminko, i když ho není v bříšku maminky ještě vidět. Naděje, že z malého zrníčka ukrytého v zemi vyroste klas obilí plný dalších zrníček. Naděje, že tam, kde je tma, může přijít světlo. Naděje, že život smrti nekončí a že díky Pánu Ježíši i my můžeme žít věčně. Věříte, děti, že existuje život po smrti? Že můžeme jednou žít v nebi s Pánem Ježíšem? Jsou lidé, kteří si myslí, že to, co není vidět, neexistuje. Poslechněte si, o čem si jednou povídala dvojčátka v maminčině bříšku. Spíš? Ne, přemýšlím. Nad čím? Co myslíš? Existuje život po porodu? Víš, až se narodíme. Až se narodíme? Ne, život je teď a potom už nic. Ale já myslím, že tohle není všechno, že skutečný život teprve začne. Co blázníš? Ne, neblázním, jenom sním. Sním o tom, že jednou uvidím slunce, květiny, ptáky, les a řeky a... Ale nestalo se ti něco? Plácáš nesmysly? Co je to slunce, květiny, ptáci, les a řeky? Nikdy si nic takového neviděla, tak si přestaň vymýšlet. Ty myslíš, že existuje jenom to, co jsi viděl, a to, co jsi neviděl, to není? To jako kdybys mě neviděl, tak bys si zmyslel, že nejsem. Víš co, pojď si raději zdřímnout, vyspi se z toho a zas bude dobře. Počkej ještě, co myslíš, na co máme ruce a nohy a pusu a uši? Co? Ruce, nohy, pusu, uši? No já, tyjo, fakt nevím. A dej už pokoj. Já myslím, že nohy máme na to, abychom jednou mohli běhat po louce. A za míčem třeba. A pusu? Možná, že s ní jednou budeme jíst. A ručičkama obejmeme mámu. Mámu? Jakou mámu, prosím tě? Ty nevěříš na mámu. A kde by podle tebe nějaká máma měla být? No, všude kolem nás. Tady někde, docela blízko.
Já jsem žádnou mámu nikdy neviděl, takže žádná máma není. Ale počkej, já už budu potichu a můžeme spolu poslouchat, třeba ji uslyšíme zpívat, nebo ucítíme, jak hladí náš svět. Víš, bráško, já si fakt myslím, že opravdový život nás teprve čeká, až se narodíme. Budu číst vybrané verše z 2. knihy Mojžíšovy ze 12. a 14. kapitoly. Právě v ten den vyvedl Hospodin Izraelce seřazené po oddílech z egyptské země. Egyptskému králi bylo oznámeno, že lid uprchl. Srdce faraona a jeho služebníku se obrátilo proti lidu. Řekli, co jsme to udělali, že jsme Izraele propustili z otroctví. Farao dal zapřáhnout do svého válečného vozu a vzal s sebou svůj lid. Vzal též 600 vybraných vozů, totiž všechny vozy egyptské. Na všech byla tříčlenná osádka. Když se farao přiblížil, Izraelci se rozhlédli a viděli, že Egypťané táhnou za nimi. Tu se Izraelci velmi polekali a úpěli k Hospodinu. A osopili se na Mojžíše, což nebylo v Egyptě dost hrobů, že jsi nás odvedl, abychom zemřeli na poušti. Co jsi nám to udělal, že jsi nás vyvedl z Egypta? Mojžíš řekl lidu, nebojte se, vydržte a uvidíte, jak vás dnes Hospodin zachrání. Jak vidíte Egypťany dnes, tak už je nikdy neuvidíte. Hospodin bude bojovat za vás a vy budete mlčky přihlížet. Hospodin řekl Mojžíšovi, proč ke mně úpíš, pobídni Izraelce, ať táhnou dál. Ty pak pozdvihni svou hůl, stáhni ruku nad moře a rozpoutíš je, a tak Izraelci půjdou prostředkem moře po suchu. Mojžíš vstáhl ruku nad moře a Hospodin hnal moře silným východním větrem, který vál po celou noc, až proměnil moře v souš. Vody byly rozpouceny. Izraelci šli prostředkem moře po suchu. Vody jim byly hradbou zprava i zleva. Egypťané je pronásledovali a vešli za nimi do prostřed moře, všichni faraonovi koně, vozy i jízda. Hospodin řekl Mojžíšovi, vstáhni ruku nad moře. Vody se obrátí na Egypťany, na jejich vozy a jízdu. Mojžíš vstáhl ruku nad moře a když nastávalo jitro, moře opět nabylo své moci. Vody se vrátily, přikryly vozy i jízdu celého faraonova vojska, které vešlo za Izraelci do moře. Nezůstal z nich ani jediný. Onoho dne zachránil Hospodin Izraele z moci Egypta. Jsou situace v životě, kdy si musíme přiznat, že nevíme, jak dál. Nerozumíme tomu, co se děje, ztrácíme naději. Můžeme mít obavy z toho, co bude zítra, za týden, za rok, za dva, za deset. A nebo si můžeme připadat, že jsme se ocitli ve slepé uličce a nevidíme cestu dál. Podobně jako Izraelci. Bezvýchodná situace. Před nimi moře, za nimi farao se svým vojskem. Moře nepřeplavou a když se bude dařit, tak se znovu ocitnou v Egyptě jako otroci. Smrt před nimi a smrt taky za nimi. Beznadějná situace, ale pouze z lidského pohledu. Pán Bůh vidí všechno úplně jinak. On je Bohem naděje. On vidí cestu tam, kde my ji nevidíme. Zadrží faraonovo vojsko a Izraelcům udělá cestu prostředkem moře. Zázrak? Ano, tohle dělá Bůh, který dává naději. V knize proroka Jeremiáše ve 29. kapitole v 11. verši pán Bůh říká toto. Neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Když pán Bůh dává naději, ukazuje cestu. On je náš nejlepší přítel. Stačí se ho v životě držet a nechat se jim vést. Jak to můžeme udělat? V modlitbě. Můžeme mu vyznat naše hříchy, prosit o odpuštění. Můžeme mu povědět, že mu chceme patřit, že ho chceme poslouchat, milovat, že chceme jít v životě s ním. A taky ho můžeme prosit o to, aby nám každý den dával naději. Pane Ježíši, chci ti poděkovat za to, že ty jsi Bůh, který dává naději. Ty vidíš cestu i tam, kde my ji nevidíme. A chci tě moc prosit o to, aby si nás i v tom novém roce vedl. Amen.
Máme toho nejlepšího přítele, jakého v životě můžeme mít. Pán Bůh je Bohem, který dává naději. Do sešitu si děti dneska napište slovíčko naděje a namalujte si tam obrázek, jak si představujete naději. A nebo si s někým doma můžete zahrát hru, kterou Petra s Vítkem hráli na začátku naší školky. Přejeme vám požehnaný nový rok prožitý s Pánem Bohem. On dává naději do všech našich beznadějných situací. Držte se jeho ruky a choďte v životě s ním. Ahoj!